Si uděláme šašlíky, čemu, ale. Spisku žuchu, ty vole, opadně. Jde žuchu, zaplo, to je. Tak já jedu, tak. Tak ale tak máte ve víno. Co potřebuješ? Nebo čemu do kalfu, jenom. Budeme být pokoje na matraci. Spíš tam? Spíš, kde chceš, tak já ti donesu, ve? Spíš, spolu. Jsem jako nebojil. Hej, nebojte. Hej, nebojte. Hej, nebojte. Hej, nebojte. Je to prostě celou tlení, tyhle. Dobře, nesvrbu. Stopovat. Co? To byla jako půlka cesty, jo, tam, že sněda už byla těch, vole. Jo, tak mi ho dej, co? Ty seš pičo. Beatbox session. Herák. Já
A to je good game. Teď, jo, no však, no. Jo, takhle, jasný. Třeba ne? Aha, jasný. Způvědla! Já nevím, že jsi... Čirmikinu na to. Kámo, chceš mám přijet? Moje to není, jo? Já jsem hejdu. Pozor. Ona mi to vzala. Jeme tam, prostě si udělej něco. Ty vole. Ale máš štěstí, že to nebylo na to. Co? Já už vím. Já viděl jsi ďáblou dvojník. Tady máš ďáblová dvojníka. Kóra. Hezky. Ještě jednou, nejpří za sebou. Ne! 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 Ne!
Ačka, až mi hrali. Přesně tak. Nezapírej se.